Tak čau, tady Tarik je Michal, vítám vás u 189. dílu mojí nekonečné série a tenhle ten díl je tady po hodně, hodně dlouhé době, je to více jak 100 roku, co byl poslední díl a přiznám to rovnou, dával jsem si od nekonečné série pauzu. Prostě neměl jsem na to vůbec chuť, nějak se mi tady vůbec do toho nechtělo to točit a bylo by to na těch videích určitě bylo poznat, no ale teď jsem zase tu chuť zpátky dostal, takže já si pouštím stopky, dneska máme středu. Dneska středa, jo, 14. března. Teďka jsou 4 hodiny odpoledne. Tak, stopky běží a už minule jsem vůbec nehrál za kameno. Minulý dva díly, zase jsem se opravdu, že jsme zapomněli, co jsme dělali, takže minulý dva díly jsme byli hrát to nový Entity, našli jsme ho, prozkoumali, jak stále se nevyřešil problém blikajících nástrojů. A no, udělali jsme si ještě nějaký shulker boxy ke konci toho posledního dílu, který byl v listopadu. No a ty shulker boxy hnedka využijeme dneska, čili já se tady vezmu asi možná i všechny. A už to určitě jste poznali z názvu, dnešním dílem započíná jeden velký projekt, který mě zabere minimálně, počítám tak 3-4 díly plus několik hodin hraní za kamerou a ten projekt je, který už plánuju hodně dlouho. Je to hrad. Chci si postavit hrad, tak jo. Čili já si tady, jak tady mám ty shulker boxy, tak já si tady naberu určitě nějaký věci. Určitě si tady vezmu. No, to nevím, kolik si toho vezmu, ale určitě si tady vezmu, kolik tady toho máme, no. Ale jo, dost toho tady máme. Tady toho máme kolik? No, to vás tolik ne, že to budeme už tak do craftu. Že určitě si tady vezmu spoustu stone bricků. To určitě, nějaký schody, ty si už tak dokraftíme. Ale minimálně si budu chtít vzít tak 3-4 shulker boxy stone bricků. Takže tady máme nějaký shooter, čili ten si vezmu, vykraftíme si ty stone bricky. Nemám problém klidně tady to všechno překraftit do stone bricku. Tak, první 4 staky. Víš, já to vlastně můžu dělat takhle, co? Je to je bloky. OK. To je šikovný tohoto, to se mi líbí. Zůstane nějaký šutry? Jo, tady 2 staky, takže hop, no, nevěřím tomu, že mi to bude stačit, ale zatím si vezmeme takhle. Šutru máme dost, plus tady máme ještě za mnou skoro 8 čestek toho nevypáleného a uhlí máme taky dost, takže počkej, tady ten je plný, takže teďka sem dáme další, třeba tenhle. A ten budu chtít taky ještě naplnit, takže kolik mě toho zbývá, ještě celkem dost, takže když zde páte tak plno, téměř plno, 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 plno a plno, takže o šutry si fakt starost dělat nemusím. Hodně jsme chodili branchminit a vyplatilo se to. Takže šup, to se mi líbí, je to hodně velký ulehčení. Kolik tady máme nějaký 300, které nám zase zůstaly, takže no počkat, tak. Vezmeme si stack, aby jsme měli naplno. Takhle, dobrý, šup. A šup, šutry tu již máme všechny, takže já uklidím zase sem a OK, to si myslím, že vám bude stačit. Tak. Teďka, který to je? Jo, tenhle. Teď si tady vezmu další shulker box, ten naplníme klasickými stonama. Tak si myslím, že mě tolik možná i bude stačit. Plus tam do toho ještě přihodíme nějaký sleby. Sleby jsou tady, ty si vezmu. No, já si vezmu všechny. Když nějaký zůstanou, tak tím líp. Tak jo. Čili to jsme měli tohle, tady jsou ty šutry, tohle teda tudíž nepotřebujeme tyhle ty. No,
Počkej, ještě jeden si vezmeme. A do toho dáme nějaký dřevo. Je dřevo se mi určitě taky bude hodit. Minimálně na střechu. Tak jo. Takže jaký dřevo? Kolik tady máme dřeva? No moc ne, ty vodě. Skoro vůbec. Tady je nějaký neopracovaný, ale tady je neopracovaný, tady je tohle to dřevo. Tady nic, nic, nic. No tady je nějaký, no. OK, takže vypadá to, že jsme měli dost tohle, ano, takže šup. Já vím, hraju si na Pedra. Jožiš, to jsem, jo, jsem otevřel, tam je to vrchní. Já vím, hraju si na Pedra, ale co? Když Okrboxy není jediný, kdo to využívá. OK, takže tolik si myslím, že mě bude i stačit to dřeva. Víc to úplně potřebovat nebudu. Ještě si k tomu možná doberu nějaký schody. To bude tam někde ve dřevěných výrobcích. Mám to předpokládám, že tyhle těch schodů, ale jo, mám tady nějaký, a kterých mám víc? Tenhle, takže já se vezmu třeba. No, uvidíme. To minimálně si budu chtít tohleto a. Tak, dobrý. Jo, natáčím se zvukem. A měl bych, já dobrý, fuj. No, to by bylo nepříjemné hrát to bez zvuku. Tak jo, a tyhle ty další tam můžeme uklidit, protože ty potřebovat nebudu. Já si ještě jenom odsaď vezmu tohle. Budu potřebovat čestu. No, můžu si vzít. Nestratí se. No a jeden krafták, kdybych potřeboval něco, třeba schody dokraftit, nemusel by. Tak jo. No. A vrkneme se třeba venku, předpokládám, že by asi noc. Většinou to tak bývá, když musím vyznám, že je noc a... No. Tak jo, lidiče, já si počkám na noc. Vyspím se tady ještě. A... Nebo tam doběhneme rovnou. Tam možná doběhneme rovnou, já nebudu čekat na noc. Jsme tu a... A tady nik... Jo, ještě tady to jsem chtěl uklidit, čili se ještě vracíme, no a uklidím se ještě ty zbývající... Jak se to jmenuje? Shulkerboxy. Nebudu ty shulkerboxy využívat nějak často, ale tady těch případů se to hodí, jako. V podstatě to jsou další inventáře. Já se klidně dám, možná si ještě přiberu nějaký stack perel. A to už si dá rovnou na tu noc, počkám, že to bude za chvíli. No, možná jsem to přepís. No, ještě se můžeme zajít podívat. Myslím, že tady mám nosa, no, jdu se někde hrát. Nebo ne? Puh. Říkám, co tady jsou věci starý, ty vodě. Už jsem mu třeba tohleto. Prostě. Nebo, co je tady ještě starý? Tohle určitě. Tohle určitě, že tady jsou vidět ještě ty uvozovky dokonce, které vznikly z přechodu z 1.7 na 1.8. Tady ty uvozovky. Tohle je tady určitě dlouho. No, jsou to nějaký docela dlouho, 3 roky, které mohli bychom už udělat konečně. Někteří jsou tady už taky více jak 2 roky, třeba 3. Vlastně kdy vyšla 1.8, ta vyšla kudy někdy, to myslím září 2014, je to možný? Že 1.8 vyšla v září 2014, že to znamená, že to bylo pomalu 4 roky, co tam jsou, tamhle ta Wither Skeleton Farm, ještě ji furt nemám. No nic. Ok, čili tohle máme, takže já na chvilku udělám střih, doběhnu na to určité místo a kde budu chtít ten hrad mít. Asi to udělal tak, že tu dáme timelapse, ne? Řeknu, jak bych to chtěl, aby to vypadalo a to možná na ten timelapse. Já se teďka přesně nejsem jistý, co je hrát. Tak když až uvidíte někde napsáno hrát, tak mi řekněte. Tady, Stonebrick hrát, OK. Já věděl, proč jsem si tu knížku udělal. Z 22.11.2016, to už taky bude 2 roky, ty vodě. Takže Stonebrick, což je tady tudy. OK, takže jdeme na Stonebrick.
A tam se potneme tam, kde ten hrad vyroste. Já zhruba vím, já mám pocit, že by to mělo být v horách, že to je v horském biomu tady to, pokud se, protože nás to dovede. A se říká, jsem moc jistý. Ale myslím, že jo. Že prostě běžíme na Stonebrick. Tady ne. Myslím, že to bude ta další odbočka. Na té minimapě to Nethermetra to vypadá docela zajímavě. Myslím, že tam už by měl být Stonebrick. Tam má ty cesty, takže tam odbočíme a myslím, že to není zase tak daleko. Mám pocit, že to je v reálném světě od baráku nějakých 4000 bloků. Jo, Stonebrick tady a bude to po pravé straně. Říkám, myslím, že to je od baráku nějakých 4000 bloků, 5, maximálně 6, víc ne. Tak koukáme do pevnost podle minimapy. Nic. Ano, potřebujete až tam, tam nejdá. Ten portál. Jo, fakt, že jo, tady je nedr pevnost. To je taky mrtě stará cesta už. Ne, tak tady to je. Takže tady. Vlád, proč to tady mám takhle divně? What the fuck? To budu muset ještě předělat, to se mi nelíbí. Tady to budu muset vůbec rozšířit tu cestu. Jo, horský biom. Tam je možná a dokonce nějaký sloup. A to fakt, co to je za sloup? Jo, a když se tady na to podíváme, tak tady je jen můj projekt, já myslím ta základna u vesnice nebo na planinách, či jak jsem to pojmenoval, a můj barák je tady, takže můžeme porovnat souřadnice, tady je nějak, když to vlastně uvidíme, ne? Uvidíme ten waypoint. Jo, tamhle. Akorát, že nevím proč, ale nemůžu na to najet myši, aby mi to ukázalo vzdálenost. No to je možná vlastně nějak buglí. No, max distance infinite, mám to. Tak nevím, proč to nejde. No tak porovnáme souřadnice, že tady je nějakých kolik. 370 a 250. A tady je 3, 4 a 1, 8, takže no. Něco přes 5000 bloků, jsem to říkal. Jak kdyby někoho zajímalo, co je tady, tak to je moje mob-trapka. Taky tam vede portál, myslím, že to je ten další. A tady vypadá, že je. Ano, podvodní chrám. OK, a to by mě zajímalo, co je tady to tmavý. Je možná něco nenačertlýho. No nic, takže jsme tu. Já se vám ještě zajdu plát, co dáme to nahoře za ten sloup. A musím tam běhat, když mám perlu. Padni nějak inteligentně, prosím. Dobrý. To bychom možná mohli vyběhnout normálně. Jo. Jsme na vrcholu a mě by zajímalo, co je tady ten sloup. Vůbec nevím. Je to pěkný výhled, to se musí nechat. Já pokud by někdo zajímalo, když někoho zajímalo, když jsem tady v těch místech byl. Tak je to ten samý průzkum, co je tady to, co se načetlo tady ta lesnice. A je to lidi, teď se podržte, tady jsme myslím jednou byli ve streamu, ty díře mám pocit. A teď se lidi podržte. Tohle je z listopadu 2014, čili skoro 4 roky zpátky jsme v těchto místech byli. To by byla ještě 1.7, myslím. Než vyšel Optifine na 1.8 a upgradeoval jsem. No nic, a já se teďka chci rozhodnout, kde to vůbec bude ten hrad. To ještě nechám na video a pak pustím ten timelapse. A já bych možná ten hrad udělal někde. Někde tu. Někde tu bych ho možná udělal. Když to tady trošku zarovnal, obrostl by tady takhle mezi těma kopcema, co mi na to. Především se tam ten sloup, nevím. Co mi na to? Udělat to tady, že jsme zarovnali tamhle tu díru, trošku skopli tady ten kopeček a postavili to tady. Já si myslím, že to je špatně, ne? Tak jo, já to asi už nebudu díl prodlužovat, ale počkejte. Ale, 3500, no. Od badáku, OK. Já to asi nebudu díl prodlužovat. Zapnu timelapse.
Hodím si sem waypoint, kdyby jsem se někdy potřeboval portnout pro další materiál, takže se sem portneme. No spíš uděláme tady to, done. Aby jsme se mohli portnout jenom a nemuseli to běhat přes ten nether. Pak až to dostane samozřejmě, tak tady to zničím. Ten waypoint, až to dostane ten hra. No, a to už se okecám, že já zapnu timelapse, vy si užijte hudbu. Užijte si timelapse a po timelapse se zase uslyšíme, tak jo, čili za momentík. Pěkná hudba začíná hrát. No. Tak za chvilku.
Tak jo, lidi, jsem zpátky. Timer trval nějakých plus minus 36 minut, bez nějakých vteřin a no, zvládli jsme postavit to leto, vlastně jsme postavili základy přízemí, je tady tma jak cip teda, no, a tady jsme postavili středovou věžičku, tak jo, no, pak budou ještě dvě podobné věže tady takhle na bocích a no, já doufám, že se vám tady ten díl líbil, já to záplně všechno ukončím, děkuji za shiltí, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud tam nezapomeňte ohodnotit, rád si vašeho nocení přečtu a no, těšte se na další díl, já tady trošku s tím máknu za kanálem, minimálně budu chtít postavit obvodové stěny a v příštím díle se vrhneme na stavbu interiéru. Tak jo, čili zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj!